just a lonesome cowboy on the run. They say that I'm a bad man, but that just don't seem right. I never killed no one I didn't like. Oh mama, I'm so sorry for what I had. Tracked down Juarez and I expected violence, but he told us that he had no idea that the colonel wanted us dead. He claimed that Barnsby lied to him as well. I'm not sure my brothers believed him, but then they never really trusted him in the first place. Besides, Juarez had the girl and was leading us to the medallion. It served Ray's purpose to keep the peace. As we continued on our way, it was a tense silence. The whole situation made my skin crawl. Seeing Father was the only one I could talk to. And then one night he just up and disappeared. We had no choice but to continue on without him. Deeper into a wilderness few white men had ever seen. Oh yeah. Jdeme do neznámého krajíce, čere. Těším se. Samozřejmě zase hrajeme za Raya. A tady už je Juarez. No trace. It doesn't make sense. Maybe he went to take a piece and the Comanches got him. If that was the case, we'd already be dead. Come on, let's go. If he's still alive, he'll catch up with us. Go where? You know how to find that Apache village? To the huge Weeping Rock. That's what he told me. That's where the Apaches are. You see, we'll find it. You probably can see it for miles. Nemyslím si. Nemyslím si, kámo, ale dobře. Teď můžeme ještě něco koupit, ale my jsme docela na mizně, takže sorry jako. Nedá se svítit, nicméně. Jdeme teda hledat skálu a počů, čeré, jsme našli jejich územíčko. No a nevím, jestli je budeme vyrubávat. Já doufám, že jo. To je moje oblíbená krato chvíle zabíjení indiánů. Či chcem tady dolů nebo někam nahoru? Nahoru ne. Nepotřebuji tvou pomocnou ruku. Já to zvládnu i bez tebe. Jsem zkušený horolezec. Oh. Tak jo. Kupodivu je to docela ty vole velký místo, který je celkem vidět. Už jsem teda nečekal. A dostat se tam už bude horší, jo? We found it. We gotta go around the pass and find a place to cross the river. I guess we don't need your half-breed anymore. Mount up and keep your eyes open. Tak asi pojďme na svého koníka. Jsme členové konvoje, čede. Nebo pojedeme s tím, s Juarezem. Že my s tebou, kámo. No jasně. Jasně, že nemůžeme. Pojďme asi na koníka. They say you can't see a redskin until he cuts your throat. No, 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 they don't cut throats. They scalp, they fill you full of arrows. They crack skulls open with hatchets. What are you trying to do? They scare me? Not right. Bylo to asi nějaký přeparávačky od indiánů, čere. Těšink. Idiots! There in the bushes! Indiáni v křoví. I can't see any! Stop the wagons! What did you see? In the woods, I saw one. Amigos, can you go see what Pancho was so afraid of? Hurry! Ty vole, ježiš, to bylo kvůli každému debilnímu indiánovi prohrávat les? Výborně. What you waiting for? Move! No výborně, moc se mi tam chce. Za Magorama jednýma.
Indians, right. To bylo podle mě nějaký prank tohle. Nás to jenom odehnat, si myslím. Nebo nás dohnat do nějaké trepy. No men can't tell the difference between a man and a bird. I'm telling you they're here. I can smell him. And I can smell someone pissing their pants. Amigo, calm down. It's better to be careful. Vámonos, let's go! Tak jedem, baby. Jedeme dál v naší prasojízdě. Bylo jak to drandí. I jak to drandí s tím vozem. Co prosím? Já nejsem tvojí cestě. Jak tady čiduje ten Mexičan. Jo, tam je. Hala, buzerant. Jo, to je aim. Well, I didn't say the word. I said that someone pissed his pants, and I was right. Come back, you pendejo. The bastard's going to bring back his whole tribe. Mount up, move. We better find a way over the river. To byl aim, tyve. On tam borec střelil asi pětka do té skály, úplně někam mimo. Pěkný, no. Indian tam v kojdu, tyve, šel po skále, úplně chilloval. A borec to trefí pětkrát vedle, tyve. To chceš, no. Možná tady mají to dělo, nebo co to je, kulomet. Tak jeď, proboha. Oh la la. Niagarské vodopády, čede. To nevím, jestli přejdeme s tím dostavníkem. Dobře. Dobře teda. Puta. To jsem nečekal, tyjo. To jsem opravdu nečekal, tyjo. Hej, koníku, neujížděj mi. Tak já stejně musím roztlačit blbečky. Pojďte chlapci, zatlačíme společně. Bum, chuare, smrtvej. Ne, je to Pancho nebo Juarez? Ne, je to Pancho, dobrý, easy. Je to dobrý. Je to plebčede. Jsem se takhle, že nám umřel náš největší BDS týpeček jménem Juarez. Tak, hlavička tichá. Hihi, wallbang. Oh shit. Čiže mě ho dorazili, tyjo. Tak, ten by šel. Byl docela zandarý, chlapí. Easy peasy. Situace, co to? Další kurvy. Jedna hlavička. Druhá hlavička, třetí hlavička. Kam až mám vylézt? Jo, počkej, mám někam vylézt tady, hele. Do piči. Dobrý.
To dobří křováci, tyjo. Strašní křováci, hajzlové za straní. Aha. Jsem si teda vystřelil. A to stačí dvokousek víc a mohla to být taková show, tyjo. Cože? A to do něho pětkrát střelím, tyjo. Vzadu, a jim to nic neudělá. Co je, to je borec aspoň. Co ty tam, jak tam kempí za tím stromem? Lul. Nemáme náboje, čede. Maybe your brother panicked. And maybe they were carried away by the horses. We gotta follow them. You go out alone while we push the wagon out. Move! Brášek nám ujel, čere. Mám ujel bratříček. A nemám munici na zbraní, to není dobrý. Možná přejdeme na tuhle, na pistolu. A ah, kurva. Damn it. We better split up. Haha, samozřejmě, že on je za holku a my jen zavěrujeme. To je mu tak podobný, ty jo. Ty krávo, to kam jedem? William. Lul. Jsem docela zandal teďka, viděli jste tu akci? To byla akce jak z Cobry 11. Kus? Thank God. I ran away. I left her. Thomas will find her. We'll meet up at the wagon. Just follow me and do what I say. Quick. Pojď na koně. Si povozím. Keep close. A jsem možná s tím koněm neměl jít semka, no co se dá dělat? Damn thieves. What happened? Redskins took the wagon. Come on. And Thomas? We were supposed to wait here. There's no time. We'll find him. Pojď. Pojď, Williame, musíme najít bratříka. Počkej, musíme tam mít koněm, tyvo, jak to nebude cool. To trefíme. Pizděc, tak musíme pěšky. William, hide! Co to? Jdeme tady, odkud hituje. Ty mrtko, kde jsi za kempera? Hej hoši. Ten Indián si mi dělá dobrý den normálně tady, ne? Čuráčik jeden. William? Let's go. Let's go. A? Ty vole. Are you fucking kidding me? Come on. Easy. Tak, a co tady bude dál, čede? Za nájezdy kočovných indiánů. Quiet. Are you? Maybe. You don't need to be. Right now, Juarez needs me and Ray. Whatever happens, you know I'll protect you. I think she already has a good protector. Now, I warned you, brother. Don't you let me down. Ray? What you doing here?
You left the wagon? No, the Comanches took it. So we can go back to Mendoza? Yeah, but what for? For the rifles. The Apaches will trade us the medallion for them, remember? Ah, those rifles. You mean the ones we don't have. Alright, let's go. To bylo divný. To bylo hodně divný. Ale pokračujeme v naší prasový jízdě. Ojojoj, návštěvníci. Všecko. Jaj. Říkal, že jich tady bude tak 50, ty vole. Mě jsou z každého peníze, ty, by se možná mohl každého lootit. Ty hajzle. Haha, pastřil tím kulometem, idioti. I thought they had killed you, like my men. You two are tough. It's the second time you rescue my Marisa, and I go and take you for Comanche. Where is my wagon? The Comanches took it. Maybe they'll leave us alone now. Listen, friend. I'm grateful that you saved my woman, but now we need to save the wagon. There's 100 rifles on it. Oh, shit. Well, they couldn't have gotten far. Mount up, amigos. At least they won't bother covering their tracks. Ty krávo, no. Jde ani ze 100 puškám, já to nemůžu, to nemůžu, to nezvěstí nic dobrýho. Těk. Jeden, baby. Jdeme rychle pro ten vagón, než se ti debilové naučil to používat. Uiii. To někde v té skále si myslím, ten fight. Nebo ten vagón hlavně. Vagón pičo, vůz. Oje. To už zní jako puška, če ne? Global aim, baby. Tak, trošku vlastně natáhneme a jdem na to. Tam je dostřelím, je. Tam taky ne, aha. Hlavně, že já to normálně trefuju. Dobře teda. Tak, to by šlo. Asi jdem teda pro koně. On tady jde s tím... On tady jde s tím vozem, ten idiot. Pěkný, no. To je zase nápad, ty vole. Ty ve? Jsem dobře zaparkoval. Zkušeně. Chlapi, potřeba bych nějakou munici, nemáte tady něco? Očividně asi ne. Se dá projet, koukejte, ulala. Co to, kde to? Tam je buzik. Jsou tady, se tady topují ti blbečci. Tam ale nedotřím tady tou pistolkou. Kde je ta opica? Tam je. Tak, jedem, baby. Pokračujeme v naší jízdě. Ježiš, neopouštěj bratra.
boha jeho. Tak pojď. Nebo jsou tady ještě někdy nějaký opice? Já je měl rád zabiju. Jdem, ne? Co se čeká? Nevím. Tam bez tak zase nějak zašprajcnuli bubečci. Já jedu, já na vás seru. A už. Počkej, co? What? Ropls? Nemám čas tady zdržovat pičovinama. Co je? Já vím, že to... Co mám dělat? Jedem. Ježiši. Kdybych tam pětkrát byl, ty vole. Ne, seru na tebe. Ach jo. Výborně, to celý znovu musím udělat. Ohoho, buzerant. O, tady je ještě buzik. Easy peasy. Já myslím, že můžete pokračovat, vaše veličenstvo. A teďka jim to jede, dívejte. Když jsme se tady sekli, tak na 10 minut. Idioti jedni. Jdem pospátku, na svek. No je, tak už let's go, výborně. Tak jeden baby.
Holala. Je to vypadá docela nebezpečně, čede. Nebude party. Tady se pojedou bomby. We got him now. They don't seem too worried. You see that rock over there? You climb up there and I'll flush him out. Oh. We'll see how worried they are then. All right, let's take that wagon. Go right. Jdeme je zničit, čere. Tref to! Výborně. To je moment, ty vole. Ještě někdo, chlapci? Tyhle. Dobrý. Vybaveno. Jo, oni jak nemají ty pušky. Já mám strašně málo nábojů furt. Olá, bude kulometážní kování. Tak to chci vidět. Oh jí. Tak pojďte vy kurvy, se na vás těším. Oje. Yeah. Ty krávo. To je jízda aspoň. Tam je nějaký spawner na Indiány, tyvo, to není možný. Zkud se ty kurvy furt berou. Co děláš, prdel, ne? Tak poté. To budou šilně voček, to cuká, ty vole. Oh shit. Jsme u té hory, čere. See, amigo, this is Apache territory. Those Comanche don't need another enemy. You know, amigo, I think your god is watching over us. We made it through Comanche territory, and yet we still have our scalps. Of course he's watching over us. He loves us, all of us, even you. There are no evil men, only evil deeds. Evil depends on your point of view. The savages here see us as white devils. Yet because we bring them rifles, they welcome us with open arms. Friends, easy.
Sing farther. Tell your brothers we are not enemies. We have your weapons, your rifles. There will be no deal, Snake Tongue. You tried to trick us. This weapon does not work. One rifle, one of 300. None of them work. No, this isn't necessary. Cocky hole. Kill them all. No, father. This is the young shaman who warned me of their treachery. That little bastard. Father, please. The young shaman is my friend. He betrayed his own kind to protect our people. And for this, what should his reward be? Their lives. Please, spare their lives. The young shaman's heart is so big it covers his eyes. But as he's seeing father's friend, I will do as he wishes. The great Apache war chief, Running River, spares your lives. Leave our land. We will take your horses, your weapons, and your wagons as ransom. And the woman. What? Running River wants your woman. Juan. As you're the only one who knew of the rifles. No. You're the only one who could have betrayed me. Take her. Beat her. What? Enjoy her. For she is a lying whore, and that is all she is good for. The young shaman and his kin can stay in our camp and rest their horses, but they should not expect a warm welcome. Čiri, my jsme indiáni teďka. Jebuj. 31 minut. Jenom 25%, já jsem hlavoval jak král.